tam nejsou nějaký, jo, děkuju, hluboko sklon, nějaký idei. Hele, tohle to jsem teďko včera doexpil, takže jsem jenom jeden krůček od zase staršího strojního inženýra, protože už zbývá jenom tady ten francouzský zgarb. Tak nebude-li jiné přání, vezmu si včera do expere čínské TDčko a zkusíme někomu poslat pozdrav za 750. Hele, bez arty. To je příjemná zpráva. Tak s tím objektem 416 si prostě potřeba dávat pozor na dvě věci. Nesklopíš dělo, tak je furt musíš být najetej zadkem a nebo stílet na rovině. A nemáš plně otočnou věž, jakmile si ti někdo dostane za záda a nemáš odsov o nějakou překážku se ho zbavit, tak jsi prostě mrtvá 416, no, s tím neuděláš nic. Tak, jede něco na prostředek, jenom oho, hadinka, tady 59, OK. Tak teď je otázka, kdo tady z těch pánů tady zůstane. Kdo tady z těch pánů pojede kepovat. Protože já bych byl rád TDčko na kopci, pokud by to tedy nikomu nevadilo. A jak tak na to koukám, tak tam bude docela narváno. Aha, kluci TDčkovský zůstanou tady. Když bude škorpion chytrý, tak si stoupnáš tam do toho chroště, bude postřelovat ten kopec. A vypadá, že jede dopředu zatím. Tak to je fajn. Se nám docela pěkně rozdělil tým, teda. I panu Želvákovi Tortoisovi třeba časem dojde. No takhle pěkně rozjetý tým se na Prochoru se nezažil už pěkně dlouho. Většinou prostě se tady vytvoří gay bar na B2, kde si chlapci užívají mezi sebou a odmítají se tam odsaď hnout, dokud nedojde na baru whisky a sodovka. Tož většinou nedojde až do konce bitvy. A tam mi unikají damáže. Dělo má úžasný tenhle stroj, ale o jeho rychlosti to už říct nejde teda. To je v podstatě něco, jako bývala Isuna dřív, než ji teďko předělali. Takže komu chybí stará Isuna, tak čínská devítka je dobrá volba jako náhrada místo ní. Cokonci mrkneme na kopec. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, jim toho zatím svítilo, OK. Trošku bojím, že se někdy z nich rozsvítí, a tady budu schytávat místo nich. Takhle, základ hraní číslo 1. Namíříme dělo, vyčkáme a zmáčkneme čudlík. Aha, a rigneme. A rozsvítíme se, tak teďko poznám, co na tom prostředku všecko kempí. Nepoznám. Okej, okay, já se tomu bránit nebudu. Oni kepujou. Sorry, ale já to asi nechci střílet, to, co tady se mi nabízí. Ale zkusím. Další tam hodíme hečko. Tak, ten zajel. A tohle křoví funguje celkem pěkně. Když si do něj takhle zajedem, dáme rozbliknout bíno. Objevíme 32. Pošle mi přátelský pozdrav za 790. Skoro za 800. Necháme doládovat to héčko, aby se náhodou chlapci v Japoncích nemysleli, že to, oni to fakt kepli. Paka! Paka! Zastavu 0-0. Oni prostě najedou na kep a kepnout.
na stavu 0-0 na Prochorovce. A mé oči, co jste to viděli? Tohle si normálně musím vyskrýnovat. Takovouhle výsledkovou tabulku už jsem dlouho neviděl.